My tady teď máme takovou specialitku. A tou specialitkou je takový speciální medailončíček. Ano, každý, kdo něco znamená, má svůj medailonek. Má ho Miroslav Donutil, já na něm pracuji už 15 let, ale my uvidíme medailonek jiný. Ale my vám neřekneme, čí, na to se právě teď podíváte. Ne. Počkat, to musí někdo odklepat. Tím tady jsem, alespoň nějaká jistota. Co fotka, to další okénko ve filmu mého života. Jsem celkem objektivní a nechodím oklikou. Všechno, co se kolem děje, snímám kvalitní optikou. Já bych se ještě aspoň tohle je skutečně speciální ocenění, který předáváme každý rok za redakcí i reportu. A letos jsme se rozhodli tuhle zásadní cenu i reportu a žebříku předat skupině Tata Boys. Tata Boys. Zvláštní cena. Velmi zvláštní. Děkujeme za Trubadura. Jsme potěšeni. 24 let je dlouhá doba. Děkujeme. Je nás tady 8 a my bychom rádi vzdali hold vaší poslední desce a rádi bychom si tady teď trošku přilehli, jestli by vám to nevadilo. Můžeme si lehnout, ale vy si taky musíte lehnout. A teď je na vás, abyste rozluštili tento rébus. Tímto je název desky Ležatá osmička naplněn do úplnosti. Jsem fascinován moderním světem, hraju si hry a brouzdám internetem. Mezi všemi hráči jsem asi ten nejlepší. To všem tebe skoro vůbec netěší. Kéž bych mohl aspoň na chvíli ukázat všem své hráčské síly. Pokaždé, když znovu a znovu vyhrávám, vím, že výhra největší je, že tebe mám. Ale fakt si odnovu vyrazit. Život na pramení, musí mi volna, ve které se nikdy nemá.
zdrojem přírody, to sebou nese jisté výhody. Stačí jen, když jsem v tvojí přítomnosti, faunu a floru cítím v těsné blízkosti. Naše dva světy jsou krásně propojené, vzájemnou tolerancí jsou naplněné. Jednu věc jsem si už dávno ujasnil, že za tebe bych mohl.